A já myslel, že jste taky svobodný ne. Člověk. No. Ne, já taky ne, jenom říkám, jak jsem to cítila na tom začátku. No, že a druhá věc je, tak vy samozřejmě ještě o to víc, že jste přišla z menšího města, že jo? Ne z menšího města, vy z hodně malýho. No, Vysoké Mýto má. Ne, Vysoké Mýto, myslím, z Vraclavy nebo odkud, že jo? Vraclav je vesnice, no. Kde žiju od 6 let. No, takže o to je to vlastně, o to je to zajímavější, o to byste na to měla být hrdější. Pak jsem koukal, že jste dělá anglický gymnázium v Pardubicích. Ano. Ale anglicky znamená, že se tam učí hodně angličtina, ne? Že to vedou český učitele? Měli jsme v angličtině biologii, matematiku třeba. No. No. Ale učí to český učitele a rodilí mluvčí učí jazyky, ne? Bylo to tak, ano, bylo to tak. No, ale tak to je výborná kvalifikace pro tu práci, co děláte dneska. Ale to, v tom máte taky štěstí. No a jaký máte, pak jste hrála ve filmu, jsem koukal ve filmu Vybíjená. No. Jste dělala nějakou... Nedlouho. Jste tam dělala dvojnici, ne? Já jsem byla mladší verze Simony Krajinové. Mladší verze Simony Krajinové. Oni vás k ní hodně přirovnávají. Vím to. A tak trošku jsem si tím pomohla, že jsem to hrála. No. Jo? Jako, jak vám to pomohlo? Ne, jakože jsem pomohla tomu, že mě k tomu přirovnání. Jo, takhle, k tomu přirovnání. Jsem do toho šla, jako tam rozhodně nebyla víra v moje herecké nadání, protože v tom filmu jako úplně nehraju, a tam tak jsem, usmívám no, se, to jako chodím. U herečky ale... často stačí. No. Už jako jenom přijde, pobyde a odejde. Chlapi se zasněje a film pokračuje pak v příběhu. No, tak já jsem zjistila, že fakt mi to nejde, no. Nejde? No, tak vy jste tam neměla žádnou ambici, ne? Ne, to byla pro mě jako zkušenost. Ale bylo to už jako v momentě, kdy jsem nastupovala do televize a bylo mi jasně řečeno, že teda bych si měla vybrat, jestli teda jako herečka, modelka nebo novinářka. Jako, no, ale to vybírání, měla vyprofilovat. Počkejte, ale to vybírání trvá nějakou dobu. Tak já bych řekl, dobře, já to 3 roky budu zkoušet, uvidím, jak to dopadne. Mezi tím bych dělala řádně, když budu dělat dobře. Mi byla bych pro vás důvěryhodná, kdybyste mě třeba viděl na obrazovkách České televize, zároveň ve filmech, zároveň. Takhle. Věřil byste mi jako třeba panu Kubalovi? Zaprvé byste mě musela donutit, abych se díval na Českou televizi. No tak znáte pana Kubala a naštěstí. Pana Kubala znám z dřívějška a to je schopný člověk a kultivovaný a takový vědomý, ale já se na zprávy vůbec televizi nedívám, na žádnou televizi, protože jsem moderní člověk. Takže Twitter. No Twitter, tam se dívám, co si píšou novináři mezi sebou, dokud vtipný, se mi z toho no, nezvedne je, žaludek. Taky ale, jsem takovým duchem, který no, to pozoruje ne. A nezapojuju. Já to tak prolítnu a už tu jenom titulky. U poloviny si říkám, určitě lžou, tohle Bůh ví, jak to je. A pak občas do něčeho vlezu. A pak ještě mám takový roupy, když je to zpráva převzatá, tak se jít podívat na tu původní, jaká byla opravdu. A... vlastně si dělám takový jenom souhrny zpráv a jenom to tak projíždím a čekám, jak se to vyvrbí. Podívejte, já taky sleduju třeba kauzu, 10 let čtu od poslechy, co se stalo. Jsem úplně vzrušený, jak ta policie... Tak to musíte být teďka úplně... Ne, ty služby, jak fungují, někoho chytli, proto jsem tady mluvil v úvodu o tom panu Košteru. A po 10 letech se dočtu, že byl zproštěný viny. Což mně přijde úplně nepředstavitelný, tak pak si dohledám dokonce ten rozsudek někdy. A když si ho přečtu, tak chápu, že byl zproštěný viny, protože tam žádný důkazy nebyly. A dozvím se takový drobnosti, které mě novináři neřekli, že ty věci, co jsem si četl z odposlechů, se týkaly jiného skutku, než za který byl souzený a tak dále a tak dále. Čili proč dobře, že máte komplexní obraz, to jako no, vás šlechtí. Já mám, no. Ale nechybí vám třeba jako ta audiovize, že se díváte na pohyblivý obrázky jako na to televizi. Já se dívám na pohyblivý obrázky. Krásný. Na krásný pohyblivý obrázky. To, já jsem tady v komerční televizi, tak já tady nemůžu ty konkurenční média zmiňovat, ale jsou to ty streamovací služby především. Streamovací. No, tam jsem doma. Dobře, tak to už vím, no, kam vás zařadit. Tak. No a tam si dávám dokumenty krásný, ale i filmy, i seriály, tam jsem spokojený, tam si svoje najdu. Legálně všechno samozřejmě. No já jinak neumím. Nejsem pirát, hele. A mohl byste být? Ne, já to, a druhá věc je, že já miluju britskou tvorbu, tam jsem až nekritický. I britské zpravodajství, BBC a tak. No, BBC, ne, dávám si na webu jenom tak ve zkratce a pak si čtu kritiku v Telegrafu a v těch jiných na BBC. To je jako si dám si jeden na Fox News a mám pocit, že jsou to zprávy ze dvou zemí. To je opravdu daleko od sebe, no, ano. A
A říkám si, takže nevím nic a zase to oboje vypnu. Ale na všechno se dívám na svých moderních přístrojích. Ale koukal jsem, vy jste se zúčastnila takový té akce Digitální čistota, nebo jak se to jmenuje? Digitální detox, ano, to bylo s rádiem Wave Českého rozhlasu. Já tomu, my to tady máme. To bych potřeboval vysvětlit, protože já tomu vůbec nerozumím. Dobře. A vy to tady vysvětlete. A spolu s ostatními jsem se zapojila do digitálního detoxu s rádiem Wave. Moje výzva byla, můj úkol byl nevyfotit ani nepostnout jeden jediný den, 24 hodin, vůbec žádnou fotku. Musím říct, že ta první část, tedy to, že nic nezveřejním, pro mě nebyl takový problém, ačkoliv jsem poměrně aktivní na Instagramu, jako to, si vůbec nic nevyfotit. Od těch věcí, které nám usnadňují denní bytí, jako to, že si nějaké informace nemusíme pamatovat, protože si je prostě zkrátka vyfotíme, až po to, že... No tak to už nám stačí jako ukázka, tak prosím vás, jako vysvětlete mi, detox znamená, že se snažím zbavit nějakého návyku. Mm-hmm. Tohle byl návyk neustále něco fotit a potom to sdílet. A vy ho máte? Já mám návyk, ano, něco neustále fotit, ano, postovat už čím dál míň, když jsem, jako když jak to... jsem starší, tak mám, tak mi to přijde čím dál víc jako ztráta času. Nebude vám ale... hodně, když si vás šlehnu jednou, no. Jak jsme se bavili o detox. No, ale promiňte. Ne, ale, no, jako ráda věci fotím, ano, třeba mraky a tak, nebe. Vy si fotíte mraky? No to jděte do planetária, to budete odvázaná. Vy si fotíte mraky? Prostě takový, ano, všednodenní jako krásy. Dobře, a kdy si tak uděláte chvilku, že si doma sednete a teď si ty mraky prohlídnete? No, to samozřejmě je právě ta druhá část a proto je důležitý si to takhle trošku filtrovat. No. Mám, já mám třeba 30 tisíc fotek v mobilu. To... No, je to smutný, já vím. Říkejte to v gigabajtech. A z toho jsou mraky třeba 1500. A jako nepodívám se na to, no. No tak pojďte, 30 tisíc fotek, zkuste si představit, že byste si řekla, asi je projdu. No, já se snažím mazat 1000 denně a nejde mi to vůbec. Čili vy půl dne fotíte, půl dne mažete. Potom, co jste nafotila, mažete, co jste den předtím nafotila, ale to neděláte jenom vy, to dělá kde kdo. Není to tak dramatický, ale jako bere to spoustu času, to je pravda. No nejen času, oni tam jsou, jako ještě je tam jeden velký otázník pro mě. Každý kamkoliv přijde, tak on je to taková iluze, že zachytíte ten okamžik. Já to taky někdy dělal, krajinu. Nikdy to tam nebylo. Nikdy tam nebyla ta atmosféra, kterou jsem cítil, když jsem to fotil. A to třeba rád fotíte teda. Co já? To tady nemůžu říkat. Selfie sebe taky? Ne, já krajiny. Krajiny. Jsem krajinář. Typický krajinář. Já mám spousty krajin a pak mám jeden motiv a ten nechci prozrazovat, aby mi to někdo nešlohnu. A protože třeba udělat výstavu ještě. Ale ne, a tak počkejte, první je tenhle motiv. Snažíme se vyfotit něco, co je často nevyfotitel. Samozřejmě, když se potkáte s někým zajímavým, nebo kdo vás sexy zaujme, tak se s ním vyfotíte na tu památku. A to. Ale já třeba pozoruju ty lidi, jak fotějí svatýho Víta a tak dál. Se podívejte na web, když tam dáte katedrála Víta, co tam je fotek. Můžete jít dovnitř, šmejdit s Googlem po katedrále. Můžete si to prohlížet ze zhora, ze zdola. A ten pocit to mít v tom telefonu, to je prostě jako komodita, no. Novodobá. A ten pocit, no, je to, co jste řekla, vy druhé den. A i ty kostely vymažu. Co s tím? Ne, je to nemoc, já s váma souhlasím. Je a to pak je druhá věc. Kdybychom si řekli, že si to budeme prohlížet, tak musíte v půlce života toho nechat. Abyste tu druhou půlku měla na to prohlížení té první půlky života. No, jako kde ten čas vzít? No, je to. No, ale tak proto já, ten detox, mě to zaujalo, já jsem si všiml, a oni to dávají i do těch telefonů, všimla jste si. Ty aplikace, myslíte, jako, že vám řeknou, už jste tam moc dlouho. No. Že píše, dneska si strávila, říkám, co ti je to do toho. To taky nefunguje, protože... Tě vyhodím a koupím si nějaký, no, co neprudí. To nefunguje, protože hned v zápětí vy můžete to upozornění smazat, no, a vás to teda zeptá, pokračujte přes limit, což jako je trošku špatný pocit, ale prostě pokračujete dál. Není špatný, já jsem jeho pánem, já jsem si ho koupil. A druhá, oni říkají digitální rovnováha, říká, jak mi vraťte prachy, já si budu řídit váma. Ne, já jsem si to koupil, ten přístroj, ten je plně v mých rukou, plně pod mojí kontrolou a nemá šanci, že by on mě dával nějaké doporučení. No a pak se stane, že tam máte tisíce zbytečných fotek. Nemám, já nemám. Jo, dobře. A ty krajinky máte teda uspořádaný, díváte se na ně. Dobře. Občas je projdu. Tak jo. Trošku se tak jako zasním.
říkám si, co je to let už. Oni taky fotky mají jednu hnusnou věc, nevím, jestli jste si toho všimla. Ukazují ten rozdíl v čase. To vy fotíte a už druhý den si říká, to jsem nějak sešel zase. No, to Ukrajiny dneska může být taky docela depka. Ne, Ukrajina je to krásný. No, mění se. No, proti člověku. To jako já mám místa, který mám nafocený, to jako je krása. Ale u lidí je to hrozný, protože si říkáte, co je tohle za dědu, jo, to jsem já. Ale a do toho se díváte pořád na sebe mladší. Sebe starší nemáte ještě vyfoceno. Čili je to něčím chyný. Ale já si zase na druhou stranu říkám, proč z toho dělají něco tak všeobecného. Jak to myslíte? No, lidi jako já v tom třeba nejedou. Tak tohle bylo mířený na trochu mladší publikum. No. Nechci vás urazit, ale myslím, že... U mě neurážíte, no, takže jsou mladý blbí, já vím, ale... Tak, myslím, tak si že... má říct, nebudu do toho forkouka. Myslím, že to je nemoc spíš těch mileniálů, jak se říká. No. Já vím, no, ale tak mně to přijde, že se to trošku zveličuje. Přece, když mám vůli, tak do toho koukat pořád nebudu. No, ale to je právě ono, ta vůle, to je jako věc, kterou nemá jen tak kdekdo. No, ale tak vy jako novinářka byste jí měla mít. Já se snažím jí mít, no, ale ty nebe, ty mi nejdou. A vy, jak vidíte mrachy, tak blízko, jo? No, skoro jo. Jakmile jsou jako nějakým způsobem třeba zajímavý, růžový nebo tak, tak fotím. Jo, takhle. Čili vy, když jdete po ulici, tak furt jako... No, ale zase mě to nutí se dívat nahoru, což je dobrý. Ne, to je, no, ale tak budete s tím muset asi taky pracovat, protože jako novinářka byste měla koukat spíš před sebe. Je to tak. A tak dále, ale vy jste byla i v Bruselu a na takové... Jezdím na unijní summity, ano. Na unijní. A myslím, že ten unijní summit to může být docela komplikovaný. Tam je těch novinářů hrozně, pak je tam hrozně postav. Tam je všeho hodně, že jo? Je to takzvaný press pool, což je taková obří místnost plná novinářů jako ze všech zemí Evropské unie. No. A no, tak se to tam jako třeba já vstupuju, vedle mě vstupuje takový jako velmi ambiciozní muž ze CNN, skoro se jako přeřváváme, no. Je to, jako, je to že oba říkáte ty reportáže vedle sebe. Ano, říkáme těm svým divákům ty věci. No to mně přijde taky hrozně, a to, že ty moderní technologie to nějak nevyřešily zatím. Co myslíte? Jako, no, že byste to mohli říkat nějak potichu, aby neslyšel ten druhý, co říká. Tam musí být ta razance v tom jo, vstupu. Jo, jste razantní v tom, to jsem se no, nedíval. Já se snažím právě, se trošku do toho dávat tu razanci, protože mám jako tendenci být trochu unilá, takže jako trochu jo, to tak tam si přidám. Dejte pozor, abyste to nepřepískla, abyste nebyla taková afektovaná. Ne, to já si právě myslím, že furt v tom zpravodajství by obsah měl převyšovat tu formu, no. S čímž mám možná jako někdo problém. Ale vás to baví, že pracovat i s tím vizuálem, ne? No určitě. Dělat si tu reportáž. Baví moc. A taky sama se stříháte? Nějakou ne, jinou? Sama ne. Tam ne. Máme stříhače, tam. Máme střižny. Já si jenom třeba řeknu, jaký obrázek bych tam chtěla, co bych tam vybrala. Vy jste i na Primě dělala v tom Prostřeno, že jo? A oni vás zlobili, vy už to přijímáte tak jako útrpně. Já jsem doufala, že to nevytáhnete. No, byla jsem v Prostřenu, no. Měli jsme misí speciál. Tehdy. Vy máte pocit, že jste se nějak provinila, jo? Ne, jenom jako... Prosím vás, život je zábavný karneval, hele. Přesně, život je barevný. Jedeme a zkusíme Prostřeno, mis. A teď budu novinářka, Bůh ví, co budete potom. Je to krásný. No, to se nesmí, protože se... Teď jsem čet, že dvě nějaký jeptišky otěhotněly. No. To bych přirovnala ke své účasti v Prostřenu. No a to je jediný řád, do kterého bych vstoupil. Tomu rozumím. Já to mám nějak rozjardo a tak. Jako chápu to, no tak život je jeden, to je jenom určitý čas. Já jenom prostě v té době jsem třeba neuměla vůbec vařit, tak je to takový jako směšný. No a Prostřeno hledá tyhle lidi, ne? No. A oni pak se hodnotějí tam, že jo? A my jsme si dávali samý desítky, tak. Jo, no to taky nemám rád, no. Jakože nikdo neprohraje, hele. Prohraješ Prostřeno, no tak co se stane? No, tak my už jsme soutěžili v té soutěži, tak tam jsme chtěli být jako kámošky, takže jsme si dávali vysoký body. A... No. Ale to ne, to hraje, to je papundekl a dělá, že je silák, no. To řekne a pak se někde vyzvrátí, úplně vynervované. To si to dva dny doma chystá, cvičí před zrcadlem. Půjdeš se mnou na oběd, nedělej, že ne? Pak musel žehlat. Půjdeš se mnou na oběd?
To ne, to jste v tom trošku naivní, protože to, ta ale pevnost je u muže žádoucí. Ne, u někoho vidíte, že to nehraje, že prostě takovej je, že jako si věří úplně bezmezně. No tak to může souviset s tím mobbingem a s těma, ale těma pozicema v práci, že si někdo mobbingem? Myslí. Mobbingem? No. Myslíte bossing? No, mobbing, mossing, jak se to jmenuje. Takový ty nátlaky, že šéf jako zneužívá tu pozici, anebo naopak, že... Mobbing neznám vůbec. No. Jste... Nevím, já taky nevím, co to, já to slyšel. Ale já to rád používám, tyhle. Mobbing, bossing, ještě lobbing, tady se říká lobbing krádeži, že jo? A tak dále. Ale ne, tak si myslím, že to je něco, co neodpovídá tomu, co, protože já nebyl schopný vůbec refit sešit. Ale to je jedno. Teď to Bartošová, to není úplně ideální v cizině. No... Ale já, jako mě bude limitovat vždycky ten jazyk, já budu pracovat pro český médium, si myslím, jako dobře, já nemám Bartoš, ambice, že... No to můžete pracovat, no, tak tam říkáte Bartosova, nebo jak se tam představit? Já se jako nikoho nezajímá moje jméno. Takhle. No ale bude, až budete tahle hvězda, tak bude zajímat ta Linda a to Bartošová není dobrý, s tím bych něco udělal. Já jako bych vám hrozně nerada brala iluze, ale i jako český médium ve světě si myslím, že jako... To jméno jako fakt není moc důležitý. No není, ale když budete chtít dělat rozhovor s někým... A tak ty lidi nejsou hloupí, tak prostě si řeknou, že jsem jako ze střední Evropy. A mě napadlo, že byste byla jenom Barto. Linda Barto. No, to bych byla úplně jiný člověk. Proč? Barto, vám se to líbí? No. Jo. No. A nemusí se to přechylovat? Tady by mohli říkat Linda Bartová teda, ale... Ne, ale Barto... Mě to moc nezdá teda. No, jak to vyslovujou, to šoba? Jako vy máte asi představu, že jako nějak dominuju jako světovýmu dění, ale... No, já si představ, že přijde ta EU, je tu Linda, hele. Ty jsi mě asi proto pozval, ale úplně to tak není, jako. Ne, já vím, že to tak není, ale já vás rád chci připravit na to, až to tak bude, abyste nezaváhala. A aby pak neřekli Bartosová, jako to hrozně umenčí, rozumíte? A když jste naučili třeba, nevím, Karolina Kurková, nebo x řádů větší hvězda, tak no ale se tam není... tak naučí i Bartošová. Ale Kurková Bartosová. Tam nemá háček a ta čárka na konci tady pryč. To je Kurková. Tak Bartosová. Ale tak vy se vdáte a můžete si vzít jméno po manželovi. No, třeba. No, tak na to myslete. Není to pro mě priorita. Priorita, ne, no já ale... Já jsem ráda, že mě chcete tak vysílat do světa, to je fakt hezký, ale... Ne, já se tím zaobírám, aby tam nebyla žádná brzda nebo taková drobnost, která někdy má větší význam, než se zdá. Protože je problém, když si vaše jméno dobře nezapamatujou, tak řeknu, já teda mám spoustu přátel, kteří žijou v cizině, a oni se to stěžují. Já měl jednoho, ten se jmenoval Niederle a říkal, že jediný člověk, který zná jeho jméno, mu říká Niederländer. A jinak mu říkali Najdril. To je těžký, no. No když volali Najdril, on nevěděl, koho schánit. Tak proto o tom mluvím. No to je jedno, tak s tím si ještě poradíte, ne? A taky no, na to máte chvíli času. Ale já sleduju Uzbekistán, to je strašně zajímavá země. Tam, jak umřel ten Karimov, nebo jak se jmenoval. No. A teď je tam ten novej. A ten tam splnil český sen, to lidi nevědí. Jak donutil ty úředníky, že pracují, že nechodí ani domů přece. Ano. Že jo? Skoro. Je to teda k ničemu jsem občas jede takhle, omluvám se, že ruším, jede a prostě zastaví a jde do školy, zkontroluje to nebo do nemocnice. No ale oni se bojí chodit domů semče, takže pracují pořád. No, jako pořád pracují, no. No, až jsou úplně vysílený, takže vlastně nic neudělají, protože jsou grogy, ale bojí se odejít z úřadu domů, protože on řekl, že nejdřív musí plnit svoje povinnosti. Ano, přesně tak. A zakázal ty Potěmkinovy vesnice, ty okrasný... Práce, než přijde návštěva, ano, že jo? Ano, že to zakázal? Ano. No, my jsme to taky dělali 40 let. Skvělé, že udělal pro Evropskou unii, už nepotřebujete vízum tam. My? Jako, ano. Ale vy musíte to... ještě mít vízum. My bohužel jo, no. Jo. No a tahle ta vaše jaksi dispozice na ten zápas, tak to asi máte taky díky tomu, že jste tam vyrůstal někde, kde jste musel trénovat, ne? Jsem tam vyrůstal, ano, ale myslím, že je to Česko-Slovensko nebo Česko mě dalo nejvíc, a protože já jsem tady u Petra Monstra Kníže. Jo, to je známý trenér, no. Pozdravte ho. Taky zdravím a Lukáš Bartu taky. To mají dva trenéry a...
Takhle, jestli si potřebujete vyřídit nějaký ještě zamávání, tak to můžete dát. To na konci ještě. Ještě na konci dáme, dobře, tak jo. No. A prostě díky jim jsem tam, kde jsem, a díky České republiky, prostě jsem v UFC a první Uzbek, který v UFC doteď, a myslím, že tam udržím se. No to my doufáme taky a nás to těší, i to, že jste Uzbek, i to, že vlastně tu příležitost máte díky Česku. Ne, ale tak dobře, třeba oni tak nemají ve zvyku tahat tady. Ale to první věc udělá, já si vemou ruku. No. Když začnete bránit, tak... začnou. Ale, no a jak se brání tomuhle tomu třeba? Mám ho hned natáhnout? No, jako? To bych nedělal, čekejte na něho a jakoby udělá on první. Asi to bude logicky. No on udělá první a konec. On, a všichni jako v klidu? No, ne, já mám bolavej loket. Boják, dítě neublíží. No. No, takhle se říká. Tak jako by normálně berou zapěstí a dávají dozadu. No. A vy jste musíte hned napnout a nejlíp jako otlačit mě. No a tak zkuste to ještě. A co kdyby ho kopnul takhle? To opatrně, ano, to taky jde. No. Ale potom bych dopadl asi špatně, protože vyhazovat vždycky chodí a nechodí jeden a chodí dva, tři. Tak radši... No tak já bych si ho vylákal jako samotnýho. To taky ne, no. No já bych mu řekl, pojď, já ti něco ukážu. Ale pojď se, no, vy zůstaňte tady, to je na férovku. To taky ne, no. No. A tam bych udělal tenhle ten... To bych šlo. Ale když se netrefím, tak je konec, že jo? Tak otočte se ještě jednou, uděláte to, netrefíte, tak vás chytne asi za krk a uškrtí, nebo... Protože to jakoby nejlíp dělají, protože... Proč by mě škrtí? Protože nemusí vás mlátit, prostě uškrtí, vy krásně... No jakože to je tichý v tom podniku. Ano, 10 sekund pospíte, budete venku a žádné ublížení na zdraví. Jo, takhle přiškrtí mě jako... Ano, jenom. Trošku. Jo, takový malý komátko. Ano. Jako vinárenský koma. Dělal jsem to, no. Přiškrtit, on vomdlí, dáme ven, on se probere, ani neví, že tam byl. Přesně tak. A i když zavolá policajty nebo něco, tak... Tak se mu nic nestalo. Nic se nestalo. On jenom na chvíli... Ano. Odpočinul tak, a když se pořád. Neprobere, tak se dá dolů do sklepa. No tak do boku a do boku sanitka. Přijede sanitka. To. Nevím, tady ležel, když jsme přišli. Přesně tak. Kdy nevím, odpoledne, já nevím. Jardo, tady není. No a tyhle ty rukavice při tom boji, ty se používají, ale oni se... Pod nich ještě dávají se tejpy. Ještě tejpy. Ano. No ale vy si dáváte i pěstí tam, že jo? Vy můžete, co chcete, že jo? Lokty, kolena, pěsti, kromě hlavy a píchání do očí. A bouchání, jak vy říkáte tam to. Tam já jdu hned. Ano, tak to taky nesmíte. To nesmíte. Máme tam hraniče, ale to nesmíte. No, ale... Já řeknu, já ho chtěl vypnout, jemu to brdlo, no. Tak... Ale máte asi 2 až 4 roky, no. Hele, vy jste takový hrozně spořádaný, jako... Je zajímavý, jak dobře znáte ty tresty a všechno. Jo, tak... Jste si to prohlížel někdy? O, trošku, jak vy prohlížděli jakoby Uzbekistán, já taky jsem trošku připravil se. Jo. Musel jsem. Musel jste. Někdo k tomu přijde možná, ale tak já už jako od malička jsem... To nejsem já, ale... No ne, ale to jsou before, after, to jsou jaksi v civilním designu a po nalíčení, že jo? Mm-hmm. Ale... No, to je Miss Fame, to je super. Jo, kdo to je? Miss Fame, no... To... to byla Miss Fame, teď vlastně jakoby na světě je hodně populárních drag queens z pořadu RuPaul's Drag Race, který myslím to hodně jako dostal do mainstreamu, je to taková reality show, kde vlastně americký drag queens zápasej o titul, no něco jako vy, akorát. Určitě, no. Ne jako já, ale... Ale... Ale vy taky nezvete ty deky do zpravodajství, já jsem ve 24 nikdy neviděl jako hosta... Polepšit. Performera nějakého takového. To je furt výstava, grafik a tohle, ale takhle jako performer, že by tam přišel a malinko se rozezvučel ve studiu. Já na tom zkusím zapracovat, ano. No, kdybyste byla tak hodná, trošku, barevný, trošku progresivní. Mám pocit, že na vás leze bázeň. No, já jsem moc rád, že jste si mě pozval. Děkuju. Když vystupujete, tak vy si vyberete playback, to máte pořád stejný, nebo vždycky to změníte? Ne, to já dělám, já mám rád spoustu různých hudby, takže s tím hraju třeba, dělám, jako vyrábím svoje... Pardon, ne, on vám tam něco dával, nebo už, bral? Mahmud, já jenom zkontroloval. Zlata. No, on je zvyklý z podniku, vy jste se možná potkali někdy, ne? Určitě v takových podnikách nedělám. Ne? Nedělal. No, jak to, že ne? Já myslím, že si ho pamatoval.
Jo. Asi jo. Ale, no ne, ale vy, tak, vy to máte jako vystoupení, že jo, s muzikou vystupuje vás ještě u několika, nebo je to součást nějaký show nebo něčeho? Jakde já třeba často moderuju různé věci, třeba v kavárně Patra, takový naší komunitní, kde děláme třeba jako různý kvízy, promítání, ale potom, když je jakoby velký drag vystoupení, tak tam se většinou jakoby pozve několik různých performerů, co dělá jako různé věci a každý vlastně přinese to svoje. No. A vy se tím živíte, nebo se na to musíte vydělat? No ne, tady se to, no, to naopak. To stojí peníze. Tady se tím člověk moc neuživí. Jakože poslední dobou třeba toho je víc, samozřejmě. Jako i budu s tím v divadle a takhle, ale jako z pravidla do toho člověk dá víc, než se vydělá. No. A co vy děláte jinak? Já mám práci v sociálních médiích, pro jednu modní značku a jinak, no, to tak různě. Sociální média. No tak tam můžete využít i tohle, ne? Že byste dělal influencera třeba na líčení? No ne, tak to je jako ten, ta osobní stránka, no, jako třeba Instagram Karen, ale jakoby já dělám sociální média pro jednu modní značku, kde asi úplně, jako mohl by se tam udělat promo, no ale asi by úplně nebyl rádi. No tak když byste neprozradil, že pro ně pracujete, tak by to šlo, ne? No. A prosím vás, no dobře, a vy takhle třeba, když se oblíknete, tak to uděláte jenom na tom vystoupení, anebo tak někdy cestujete na vystoupení? Jo, tak jakoby, no, ze začátku jsem se bál, a ono jako se třeba i stane, že on si člověk říká, že třeba si zavolá jako taxíka, že jo, že to bude v pohodě, ale jako mě už se stalo už několikrát, že ten taxík se na vás podívá a odjede, že jo. On to bere, ale že vlastně, jako... Ale no, já jsem nějak jako začal jezdit s tím i v, nevím, metrem, tramvají a co. No ne, ale takhle jste jel třeba? No, jako, no takhle jsem ještě nevypadal, to je vždycky jako unikátní look samozřejmě. Tohle je unikátní dnešní design. Ale jako nějak v jednu chvíli, no, protože to musí když tohle být... jako už nějakou dobu děláte... Tak se na tu pozornost zvyklej. Že jste prostě jako clown, tak... No to je pravda, no. Já už měl, že to je jedno. A mám docela jakoby pozitivní reakce vlastně, když jedu v tomhle tramvaji, tak samozřejmě jako pár nějakých pánů se na vás podívá, tak jako, že by na vás rádi třeba plivli, což... Proč ne? Ale pak jako spoustu lidí dá i komplimenty, jako třeba paní s dětmi, co vyfotíme. No, ale tak ne, já si myslel, jestli to má nějaký dopad, že jsou s tím nějaký spojený problémy, protože večer třeba vystupujete místo, abyste byl doma, tak? No, tak problémy jako... Jak často vystupujete? Teď tak třeba, nevím, tenhle měsíc toho je víc, nevím, třeba pětkrát do měsíce. No. A jinak jakoby třeba míň, v létě toho je hodně vždycky, jak je Pride a takhle. Ale, tak různě. No tak ale pětkrát je dost, tak každý týden vlastně. A tak co, no a kdybych to nedělal, tak koukám doma na... Ne, no to chápu, no, to já proti tomu nic nemám, ale že někdy může ten partner nebo partnerka říct, že to nemají rádi a chodíte tam mezi lidi a mezi... Ne, to jsem se jako zatím s tím nesetkal, jakože, ne. Nebo ne moc, jako většinou, myslím, že jako v té naší komunitě jsou lidi docela otevřený a když potkám nějakého jako hezkýho kluka... Tak a to jako... vždycky, když máváte, tak máváte na ty potenciální, jako že by se mohli ozvat, myslíte? No. Aha, a jak... Ale jakoby nesetkal jsem se. A jak si představujete to, že by... Vadilo, vlastně, že třeba, jestli, jakoby, nevím, třeba s někým sem někoho potkám a oni vlastně třeba říkají, jako, že to docela zajímá, že třeba bych chtěl, abych je taky namaloval. Ne, to chápu, to je vidět, že jste zdatnej v tom. No, dobré. To je vidět, a ta rutina...